Ještě ne, jede potom odpoledne. Čili ten vysoký, co skáče, je jelínek. To je jelínek, moc dobře. Thank you.
tady panu šéfovi, který udělal všechno pro to, abych tady mohl spolupracovat. No, nastajíc, já ji ostavuju. Natasha tady zůstává, já vám ji nechávám. Спасибо вам большое. А děkuji вам. Вспоминайте на нас во время премьеры. Скрели зажигать. Да, ну что делать? Я, к сожалению, должен лететь в Корею, потому что там у меня тоже спектакль в это время идет. Teď bohužel musím letět do Koreje, kde se chystá nový představení. Tam nikoho nie je pomocníka, a zde mi zůstávají za pomocníky. Tam žádné pomocníky nemám, tady nechávám skvělé pomocníky Natašu a vaše asistenty, takže... A premiéra vlastně po prvému dohodu u nás na zápisy stojí se si uvodně, no tak? Dneska... Podle smlouvy bylo domluveno, že bude dneska premiéra, ale stalo se, že kvůli času jsme to převodili na příští týden, takže on není, že by odjížděl dřív, prostě takhle to bylo naplánováno. Že za to můžeme my, že pan Grigorovič odjíždí, protože my jsme ve víře, že budeme mít o týden díl moc pracovat, že budeme mít času už před rokem, když už on měl zase podepsanou smlouvu do Soulu na Labuť jezero, takže proto se to stalo tak, jak to teď je, abyste to měli rozumět, že nás nezradil, že jsme to my jako to změnili, takže on se nám... Lubím, že jsi primér, tak ještě raz spasíba, vnímají vás i můžu. Pojďte všichni, rodinné foto. Jsme tam všichni. Může jdeš? Тут стоит сейчас здесь. Вот это я смотрю, я говорю, хорошо. Да, ладно, да, так да, вот он вместе. Вот он здесь. Thank you.
Besmertnovou, která je asistentkou pana Grigoroviče, který už odjel do Koreje stavět Labutí jezero. Takže tady máte za mnou. Je to pro nás velká čest, že programy, koho dnes uvidíte. Takže Sibila Hrabienka de Doris, Jana Jodasová, Rajmonda, její neteř, Tereza Podařilová, Jean de Brienne, Raimondin snoubenec, Jiří Jelíny, Abderrahman, saracenský rytíř, Alexander Kacapov, přítelkyně Raimondy, Henrietta, Keiko Sakamoto, Clemence, Zuzana Susová, Trubadůři, Jiří Pokorný, Bernard a Berančera tančí Jiří Kodin. Ondřej II. Maďarský král Luboš Hájem, ceremoniář Jiří Vrátil. Díky za potlesk. Ještě bych vám rád řekl, že choreografem, režisérem je vlastně Marius Petipa a stejně slavný Jurij Grigorovič, který vlastně tuto verzi vytvořil speciálně pro Prahu. Jsou to tentokrát jenom dvě jednání, vlastně zhustil celé toto představení, což tomu velmi prospělo. Dále je důležité, abyste věděli, že scénu a kostýmy vytvořil Simon Virsaladze a že ten člověk, který tam činí jeho hlava nad orchestrem, je náš nový dirigent Leoš Svárovský. Hraje orchestr Národního divadla, tančí soubor baletu Národního divadla. Teď si ještě něco vyzkoušejí, protože to vše... Thank you.
solo v saracenském tanci teď uvidíte Kláru Jelínkovou a Julie Slipyče a solové Španělky. Thank you.
se tu. Je. Jasně, víš tam. Jo, jo. Má pro ní překvapení, protože kdyby náhodou vypadla paměť, aby si vzpomněla. Ano, myslím, tak asi, že tak myslím. Tak, jo, tak dávajte. Já bych jenom krátce dvě slova k tomu. Skutečně musím říct, že můj ateliér poctila návštěva Juliho Grigoroviče s jeho kotí paní Natašou a měl jsem možnost portrétovat oba dva. Já bych dneska při této příležitosti rád předal paní Nataše jeden portrét jejího kotě a vzniklo ji celá řada a musím říct, že obohatili moji galerii Milénia Jadran a musím dále současně říct, že následně jsem i paní Natašu portrétoval, ale tam vzniklo tolik dokonalých záběrů, tolik dokonalých fotografií a následně z toho bude tolik fotografických obrazů v mé galerii, že ty jsem nestihl a nezvládl pro dnešní večer zpracovat a donést. Takže ty budou určitě příležitosti pro další slavnostní večer, aby jsme ti je mohli předat. Já bych pro tento večer takto s dovolením jí předal. Sláva Grigoroviču! Thank you.
вас много. Все красивые. Станьте возле портрета. Наташа? Наташа? Юра из школы? Не. Я хочу, аби было им два. Вот так, мы все вместе будем. Наташа, может Юра с вами вдвоем? Конечно. Володя, сделай Юру вдвоем с Наташей. Юра, смотри. Юра, Юра, смотри на Наташу, любуйтесь. О, хорошо. Наташа, совершенно потрясающий портрет. Класс.